Jdi. Hele, kotě, byla si docela dobrá, tak já zas nikdy přijdu. Končíme, končíme, panstvo. Ty bys snad chtěla, abych zabil tvoji sestru? Nět. Jdi. Udělám všechno, co chceš. Chyť mě. Tak dělej. Kurvo, kam jdeš? Co to děláš? Cože? Let, 15. Na nejvíc. Schodili? Kdo to je? Žádné stopy po rvačce. A ten hnusák tam nahoře říká, že z ničeho nic skočila z okna. Péťa. To je Petříček, rusky. Asi někdo, koho mívala ráda. Možná pejsek. Kruci. Ty Rusové začínají hrozně mladý. Co tím chceš říct? Nic. Ale zdá se, že každá druhá štětka mluví rusky. Není to prostitutka. Jak to víš? Je to třetí mrtvá dívka z východní Evropy za 2 měsíce. Bez dokladů, nikdo se po ní neschání. Budu muset zavolat na imigrační oddělení. Na ICE? Proč? Nejspíš ji prodávali. Hallmark uvádí Obchod s bílým masem, část první. Praha, Česká republika. Prosím, pane. Už musím běžet. Nemůžu zase přijít pozdě. Čau. Ale když se budeš takhle dřít, tak se úplně odděláš. Tak to ještě otočíme. S dovolením. Jo.
Chodě, jak dlouho ještě budem čekat na toho panáka? Co kdyby se souklidnil a nechat dámu na pokoj? Dost! Omlouvám se. Já se vám omlouvám. Hele, nechte to. Já jsem na nohou od 6 hodin ráno a ještě mě tady nikdo nevystřídal, takže... o nějakou blbou rvačku, i když na mou počest vůbec nestojím. Jasný? Jasný. Nechtěl jsem na vás dělat dojem, Heleno. To není můj styl. Jsem Frederik. Můžeme se pak spolu sejít? K účetnictví mám dost blízko. Studoval jsem ve Vídni vysokou obchodní. Promoval jsem tam. Takže bydlíte tam a do Prahy jezdíte jen za obchodem? Většinou jednou týdně. Mimochodem, mluvíte dobře anglicky. Kde jste se učila? V kurzech pro průvodce turistů. Vážně? Jo, ale pak přišla Ivanka. Víte, jak to chodí. Kurzy nebyly levný. Ivanka? To bude vaše dcera, že jo? Určitě je moc hezká. Je můj andílek. Rostomilá. Co její otec? Od porodu jsem ho nikdy neviděla. Věřte mi, že jsem se poučila. Rád bych vás zas viděl. Až se vám to někdy bude hodit, tak půjdeme na večeři nebo tak. Jenom na večeři, jo? Jo. Kyjev, Ukrajina. Ještě 2 dny a jsme volní. To je fakt. Vážně tam chceš jít? Jasně. Budou z nás modelky. Ne. Budou z nás hodně slavný modelky. Tak co? Pojď. To je moc. Budeš vypadat jako venkovská nána. Sedněte si. Každá dostane šanci. Teď vám představím někoho velmi důležitého, dívky. Pan Karpovič, který je zakladatelem agentury. Zastupuji víc než 200 modelů. Některé z nich určitě znáte z titulních stránek časopisů. Všechny udělali ve světě kariéru. Pořád cestují. Vydělávají spoustu peněz. To je neuvěřitelné. Tohle je dobrá příležitost i pro vás. Přeju vám hodně štěstí. Tak začneme. Viktoria Ulová. Jo, dobře. Připraví se další dívka. Ať to odsejpá, holky. To je daleko lepší. Výborně. To nám stačí. Teď se připrav ty. Otoč se. Klid v sále, prosím. Dobře. Větší úsměv. A teď ty. Pojď nahoru, prosím. Narovnej se. Dobře. Mikinu dolů. Mám se otočit? Jo. Tahle by se nám hodila, ne? Taky bych řekl. Naďo, co děláte? Nic moc. Chci být modelka a cestovat a vydělávat.
Takže všechny vybrané dívky se prosím posadí do prvních dvou řad. Ostatní můžou jít domů. Všem vám děkuji. Teda, ty mají teda vstav, není možný. Jdi na to. Netrap se tím. No tak, dobrý? Jsi hezká. Jsi nejlepší. Děkuji. Věř mi. Vážně. Prosím tě, před tátou ani muk. Jasně. A teď si projdem pár detailů. Promiňte, můžu vám něco říct? Ano. Je mi teprve 16. No a? No, jenže já nemám pas a můj táta by mi někdy... To si mi měla říct dřív. Ale já udělám cokoliv. Já bych dobře, se chtěla... Dobře. Na poplatcích to sice bude stát balík, ale mrknu se, co se dá dělat. Děkuju, moc děkuju. Marie Ivanovna, jak poživajete? Zdravuj! Ahoj. Já to viděl, Naďo. Děvče, co pak ti můžu věřit, když si tohle patláš na obličej? Tapeto. Co se děje? Co by? Tati, to tvoje oblečení je hrozný. Holky myslí jenom na módu. Jo, ale my žijeme dneškem a ne nikdy v temných dobách Stalina. No. Poslyš, tatínku. Proč mě na rok nepustíš někam za hranice? Co? Dělala bych třeba oper v Londýně, nebo bych mohla... Naděnko, přestaň. Nejdřív musíš dodělat školu. Jo, a kdo mi ji zaplatí? Ano, já vím, poslední dva roky je to špatný, ale... Tato, mám tě ráda, ale je to víc než dva roky. Proč nemůžu dělat něco pořádného? Je mi 16. Ale jsi ještě dítě. Co? Ty vůbec nic nechápeš. Všechno je lepší, než bydlet tady. Cokoliv. Třeba mít Paříži hajzlíky, cokoliv. Jen přes mou mrtvolu. Protože ty nemáš zdání, jaký to je žít v cizině. Tvou maminku jsem velmi miloval, ale těmahle hloupostma ti úplně zamotala hlavu. Aspoň chtěla něco zkusit. Kdo ví, kdybys měl odvahu s ní někam odjet, možná by byla naživu. Sednout. Manila, Filipíny. Jak ti jde ta galočtina? No, snažím se. Docela to ujde. Řekni něco. Jo. In palasaka aka. Tega da Amerika. Ako? Ty jsi skvělá. Úžasný jsi, dobrá. Máš na to hlavu. Měla bys přemýšlet o studiu jazyku. Pane bože. Co? No tak, co to děláš? Ty tady snad někoho znáš? Slyšíš, komu voláš? Dej mi ten telefon. Babi? Tady je Emmy. Jsme v Manile na Filipínách. Jen jsem ti chtěla popřát hezký narozeniny. No jo. Divíš se, že na ní koukají? Je namalovaná a v podprsence. Mrkni na ty fotky. Je to žena. Ne, je to dítě. Vypadá na 8. Ne, nevypadá. Ale... Tak ahoj, babi. Jo, já tebe taky. New York, ministerstvo vnitřní bezpečnosti. Za posledních 6 týdnů je to už třetí dívka z východní Evropy, která tady přišla o život. Jenže jejich rodiny nebo příbuzní je nehledali. Vůbec nikdo se o ně nezajímá. Pokud je nám známo, všechny tu šlapali a přitom vyšetřování nikam nevede. Je to ona? Ano. To je ta dívka, která vyskočila z toho okna. Helena Sonova. Máme její otisky z půl roku starého turistického víza. Bože na nebi, bylo jí teprve 14 let. Chtěla jsem s vámi mluvit ještě kvůli něčemu jinému. Šéfujete imigračnímu v Chicagu a v New Yorku 18 let. Jistě jste viděl hodně ošklivé věci. Jen dál. Proto jste nechtěl být v důchodu. Vrátil jste se, protože to chcete změnit, ale nemáte lidi. Kdo krucinál jste? U policie jsem 6 let.
Mám 3 medaile za vynikající služby, mluvím plyně rusky. Otec zemřel, matka stále žije. Ovšem, jestli si myslíte, že sem vtrhnete a všechno to přes noc změníte, tak jste se spletla. Ne, to ne, pane, kdepak, ale mluvme na rovinu. Na ty 3 holky se hodím víc než na jiné případy, na kterých jsem těch 6 let dělala. Já sem patřím. Dobře, děkuju. A slibuju vám, že to uvážím. Ve vší úctě, pane, já o žádné uvažování nestojím, jen chci tuhle práci. Pane, někdo Helenu do téhle země přivezl. V době, kdy měla chodit do školy, jí nejspíš dohazoval 20 klientů denně a já chci to hnusný prase dostat. Dobře. Chcete být náš agent? Tak to nejdřív musíte projít důkladným výcvikem. A pak, pokud to všechno zvládnete, což ale není jisté, vám můžeme dát šanci. Díky, pane. Určitě nebudete litovat. Tím si nejsem tak jistý. Nic mi neslibujte. Představ si. Praha, Česká republika. Frederiku? Oh. Pojď. Líbí se ti tu? Mm-hmm. Víš, neustále na tebe myslím. I když bych už raději neměl. A to je dobře nebo špatně? To mi řekni ty. Něco takového jsem nikdy nezažil. Chybíš mi. Ty mě taky. Jo, chtěla jsi mi něco ukázat. O, jasně. Neuvěřitelný, co? Na to se napijeme. Na Vídeň. Konečně budeme spolu. Tak na Vídeň. Dobrou noc. Díky. Myslím, že se mu opravdu moc líbím. Vídeň, Rakousko. Ahoj. Zvládla jsi to? Jo, vlak měl zpoždění. Ano. Fajn. Jsem rád, že jsi tady. Vítám tě. Vlastně jedeme. A to je nádhera. Moc hezký dům. Krása. Půjdeme se podívat nahoru? Ha ha ha.
Jo. Dobrý den. Už je to. Kdo je to? Pojď. Jo. Dobře. Chci ten pas. Co se to tu děje? Frederiku! Ne! Frederiku! Ne! Koukej s tím pohnout. Ne! Frederiku! Manila, Filipíny. Po tomhle tržišti se mi už nic nebude líbit. Ne? Oh, podívej na tu krásu. Dobrý den. Dobrý den. Podívej, tohle je moc hezký, že jo? Tak, kolik za to chcete? Co červená? Zkus to. Takový hadry doma nekoupíš. Jo, dobře. Nejdřív vyzkouším tyhle a potom ty červený. Jsou vážně moc hezký. Ano, madam. Jak se to vlastně obléká? Já se v tom moc nevyznám. Co takhle? Aha, obrátit, no jo? Dobře. Díky. Promiňte, já to zkusím sama. No, děláme, co můžeme. Snažíme se to auto vystopovat, ale neznáme poznávací značku. Myslíte, že se starám o značku, když mi před očima unášejí dceru? Přestaň, stejně by byla falešná. Paní Grejová. Pane Grej. Tom Halloran, ministerstvo vnitřní bezpečnosti. Mám na starosti mezinárodní záležitosti. Mohli bychom si promluvit? Pojďte. Díky bohu. Byli jsme tu jako ztracení. Já vím, že je to pro vás těžké. Byli to teroristi? Zřejmě to byla náhoda jenom proto, že jsme z kapitalistický... Nebyla to náhoda. Domnívám se, že Annie unesli obchodníci se ženami. To snad ne. To se spletli. Co by asi tak dělali s dívkou z Ameriky? Většina lidí v zemi je moc milá. Čestná a slušná, ale tam, kde je bída a chudoba, se vždycky najdou i ti druzí. A těmi jsou zločinci. Hledají snadné cíle. Třeba takové, jako je snadné cíle? No, takový keci. Počkej, Jacku, on chce, abychom věděli, co se může stát. Otevírá nám oči. Je mi to moc líto. Páni, Míšo doma v Rusku si takovej binec nikdy neměl. Máš pravdu. Až na kolej jsem povýšil. Pořádnej binec na umění. No, ale jestli seš línej uklízet, určitě bysme to prodali na internetu. Bezva, prachy se hodí.
Ale co tomu říká ten tvůj vysoký životní styl? Je spokojen, snažím se to mít doupě držet na úrovni. Jo, to vidím, tohle je fakt třída umělá hmota. Co blbneš? Co? To si nemůžeš koupit živý? No. Hele, už je to tady. O té tiskovce. O tiskovce? Jo. S lidmi za nejvyšší prioritu. Včera uspořádal Úřad pro imigraci a celní záležitosti tiskovou konferenci na téma obchod s lidským masem, který vyvrcholil únosem 12-leté Američanky Annie Grayové. Tak tohle vyšetřuje ICE? Jo, mezinárodní odbor. Jako tohle vám dělá docela pěknou reklamu, co? O reklamu přece nejde. Ale no tak, o reklamu jde vždycky, to nevíš? Na prevenci a informovat o problému širokou veřejnost. Za unci kokainu se dává... Tohle je můj šéf. $1,200. Ale ten se prodá pouze jednou. Ale ženu nebo dítě prodají za 50 až $1,000. A mohou je prodat víckrát, den co den, dál a dál, hodinu co hodinu a zase znovu. A zisky jsou neuvěřitelné. Obchod s lidmi, dámy a pánové, je pro zločinecké organizace obchodem budoucnosti. Manila, Filipíny. Tak ty jsi pana. Prosím vás, pane, ne! To je mi líto, holka, že to tak musím nechat. Kennedyho letiště, New York. Jak dlouho se zdržíte ve státech? Díky. Další. Jak dlouho se zdržíte? Další. Váš pas, prosím. Koho chcete navštívit? Máte to příbuzné? Další, prosím. Jak dlouho budete ve státech? Tak dva týdny. Dva týdny? Dobře. Příjemný pobyt. Odvoz už je zařízený. Všechno vám zařídím. Jsem z toho letu hrozně unavená. Hele, chci si koupit nějaký super voz. Kam se chceš podívat ty? To bude dobrý. Jsem zvědavá, kde budeme bydlet. Zbláznila se. Newark, New Jersey. Davaj, davaj. Idi. Idi. Tady je máš. Dělej, pohyb. Davaj. Necourej se. Dělej. Do řady. Nečul. Uhni. A ticho. Jdi sudá. A ticho! Přijde za vámi pan Karpovič. Dobře ho poslouchejte. Jestli máte dotazy, nechte si je pro sebe. Ne, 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 prosím.
Igore, jak se vede? Řekl bych, že je to velmi jednoduché. Chtěli jste do Ameriky a my vás sem vzali. Ale něco to stojí. Vaše pasy, víza, letenky, bydlení, to něco stojí. Dneska nám každá z vás dluží desítky tisíc dolarů. Plus úroky a další výdaje. Takže, dokud nám všechny peníze nesplatíte, obvykle tak za pár let, patříte nám. Pochopte, prosím, že nemám zájem vám dělat potíže. Jedeme v tom společně. Ale buďte si jistý, že kdybyste chtěli zdrhnout, tak za to někdo zaplatí. Víme o vás úplně všechno. Kde jste žili? Kolik máte tam doma bratrů a sester? Víme všechno. Takže kdybyste tedy měli chuť udělat něco proti naší vzájemné dohodě, radši si to rozmyslete. Protože jinak se vašim blízkým určitě přihodí něco moc ošklivého. Ty dvě chci ve Washingtonu. A dejte bacha, ať na nich příště nejsou vidět žádný modřiny. Tahle ta už je zřejmě vycvičená, tak na ní buďte opatrní. Zůstane tady. Boston, Queens, tak jak říkám, jasný? Vypravte je, ať už jsou tam. Obleč se. Ivanko? Ivanko? V Manile neustále pokračuje vyšetřování únosu americké mladé dívky Annie Grayové. Navzdory spekulacím o tom, že v pozadí jsou protiamerické teroristické organizace, prozatím nikdo nepožádal o výkupné. Jeden informovaný zdroj se ovšem domnívá, že jde o mezinárodní obchod se ženami. Jo, tak povídej. Čau, Tommy. Tvoje město se najednou objevilo ve zprávách. Tak ti volám. To je překvapko. Hni se. Vypij to. Bože. Jak to vypadá s tou americkou pusinkou? Dost blbě, co? Nemám páru, šéfe. Dopij to. To mohl udělat jen idiot. Zatím se nic neděje. Ale osobně bych si tipnul, že někdo zřejmě zaplatil Číňanům, aby ji čapli. Kdo, šejkové? Může bejt. Jasně, ty zaplatí cokoliv. Za bílý panenský maso. Jenomže to přitahuje publicitu a to škodí kšeftu. Ale vypadá to na super léto. Máme jich dost. Budou další. Tak se opatruj, Tommy. Teď se slíkni.
Zlato, že ty jsi ještě neměla chlapa. Poslyš, tatínku. Proč mě na rok nepustíš někam za hranice, co? Město Washington. To pořád stejný. Zdá se mi, že jsme spolu jeli tramvají. A já jsem ji tam nechala. A pak tu pitomou tramvaj nemůžu najít, protože ani nemá číslo. Takže se bojím jít spát, víš. Asi se stal zblázním. No, to já žádné sny nemám. Víš, je to skoro, jako bych někde v mozku měla díru. A nezdá se mi ani o mámě. Heleno, máš jít nahoru za Sergejem, okamžitě. Jo. Dělej, ukaž mi ty přehledy. Tady to mám všechno vyčíslený, je to po týdnech. A tady za měsíc. Přepočítej to. A příště. Ať to máš srovnaný pěkně v balíčcích. Jistě. No a co ty holky? Všechny holky dělají ve dne v noci. A to opravdu všechny, bez výjimky. Každá má denně tak 12 klientů. Čím víc budeš makat, tím dřív budeš moc navštívit dceru. Teď ti chci ukázat něco, čím bys mi mohla hodně usnadnit život. Pojď sem. Jeden mil. 328 tisíc za měsíc. A šlo by to ještě rychleji, kdybys na těch účtech dělala. Věřím ti, Heleno. A víš proč? Já vím, co je pro mě důležitý. A vím taky, co je důležitý pro tebe. Zvládneš to. Stačí mi to ukázat. O všechno se pak postarám, to slibuju. Poslyšte, postavil jsem vás do čela skupiny. Zrovna volala naše pátračka. Vytipovali si jeden salon krásy.
prostitutky. Nejspíš rusky, aspoň tak jsem to slyšel. Takže dostali tip? To nevím. Ale jestli se z toho vyklube velký případ, jedině vy se s těma ženama dokážete domluvit. Tím myslíte rusky? Říkala jste, že rusky umíte, mluvila jste tak doma s rodiči, ne? Ano, dokud jsme tam žili. Ten naštvaný soused? Jo, do salonu krásy chodí víc lidí, než do jeho cukrárny. Takže lidi už nemají zájem o jeho bombóny? Hlínko 312, mám tu hlášenou koupaní. Dík. Tady 312, posoukám odsudem. Pachatel je ještě na místě. Krásný auta. A hodně drahý, prostě samý pracháč. A ty jízdy pořád tam a zpátky, to mi tak nápadný nebylo. Pak jsem si ale uvědomil, že to jsou samý chlapi. A jak často vidíte frontu chlapů před salonem krásy? A co ta děvčata? Byly tu jen dvě, obě rusky. Chodili sem hlavně pro gumové medvídky. Asi je u nich doma nemají. Ne, mají. Proto si je kupujou jako vzpomínku na domov. Nekupujou si je, nemají peníze. No a to je právě na tomto divný. Tak je těm holkám dávám zadarmo. Severní Luzon, Filipíny. Manangu, ahoj. Zdravím tě, jak se máš? Můžeme si promluvit? Tak co? Ta dohoda se mi nezdá. Manangu, když se na tebe koukám, víš, co vidím, co myslíš? Chlapa, který dře a nic nemá. Víš, co pro tebe můžu udělat? Já ti můžu pomoct. Na, vem si to. Ber, vem si to. Vidíš? Já ti chci pomoct. Pojď, Jasmin. Přijeli si pro tebe. Chápeš? Že mám pravdu. Co? Ha? Jasmin! Jasmin! Či 11. Jo, jasně. Teď ne, teď bohužel ne. Jo, počkej chvilku.
Třeba se ženu mladší. Dobře, tak se měj. Volali mi soudové. Loď, co je má vyzvednout, už jede. Musíme se připravit. Běž. Pojď. Hned je vypravíš na cestu, jasný? Tak, ahoj, Majku. Nazdar. Užíváš si? Jo, pořád. Moc pěkný, holka. Ty jsi ale hezká holčička. Koupím ti zmrzlinku, jo. Ano, dobře. Pane, tu fotku na tom plakátu jsem vyměnila za tuhle větší. Paní Grejová, na ní... nic nového nemáme. Tohle... Nemůžete mi pořád říkat, že nic nemáte. Tohle už nechci slyšet. Já teď budu sedět, dokud mi neřeknete něco jiného. Třeba, že jste vyslali... Paní Grejová, tohle je Ellen Bakerová. Paní Grejová, věřte, že mě to moc mrzí. Počkat, ona snad není mrtvá. Tohle jsem přece neřekla. No, Roy mě moc dobře zná. Já tady řídím pobočku Stop obchodům se ženami. Je to nevládní organizace, paní Grejová. Pomáháme obětem i jejich rodinám. Cože? Ellen má výborné informace, také už nám mnohokrát pomohla. Takže co kdybychom zašli do mé kanceláře a trochu si tam promluvili? A ať jsou ty regály jeden na druhým, jo? Spolehněte se, pane, postavíme je co nejblíž k sobě. A ať jsou dost pevný, zamaskujeme to pytlem a strýži. Jasně, to zařídíme, jen se nebojte. Ale taky musí dýchat. Dostanou nějaký sedativa. Mrtvý holky, to není dobrá karma. Jo, to je jasný. Chci se zbavit ty Američanky. Kam jsi zjel? Kyjev, Ukrajina. Ty o tom určitě něco víš. Děvče, copak... Copak nevidíš, jak mi je? Občas jsme se hádali, ale nevěřím, že by mě tu jen tak nechala a utekla. To není možný. Naďa taková není, znáš? Naďa se mi vůbec neozvala, pane Taganove. Opravdu ne. Jak mohla odjet ze země bez mýho svolení? Tohle přece to snad není možný. Se vším jí pomohli lidi z té modelingové agentury. Mají spoustu konexí, víte? Tak moment, jaký lidi? Jaká agentura? O čem to mluvíš? Dávej na ně bacha, jo? Jo. Ale to tady bude veselá. Chlapi, přijela návštěva! Jo, bavte se! Tak to jsem ještě neviděl. Jasně. Kramozky. Co říkáš na to? Jo, to se jsem. Tak co, dáme to lichu? A další podívej. No jasně. Tak jdeme na věc. To je super. Hej, kam zdráš? Kam zdráš? Tady. Co děláš? Okay, now.
zůstaň tady s námi! Prosím, pomozte mi! Pomoz, pomozte mi! Pomozte mi! Pomozte mi někdo! Pomozte mi! Prosím! Tak pomozte mi někdo! Pomoz! Stávej! Tohle si pěkně odskáčeš. Dělej ve mi do auta. Bože můj, ne. Poslouchej. Já musím najít způsob, jak odjet. Já udělám, co po mně chtějí. Musím myslet na svoje dítě, rozumíš? A když žádný nemám, tak nesmím zkusit utéct? Heleno, nahoru. Já tam radši půjdu s tebou. Ne. Ano. Ty zůstaneš tady. Sergej, co má bejt? Usnul jsem, to se stává. Sergej, já ti slibuju, že... No! Slib mi, že na sebe dáš velký pozor. Proč? Co se děje? Protože už to všechno brzy skončí. I kdyby ano, nic už nebude takové jako dřív. To nemůžeš vědět. Nikdo by nepochopil, co jsme tady prožili. Nikdo kromě tebe. Věříš, že existuje ďábel? Ne. Já ano. Přestaň. Já prostě vím, že už tě nikdy neuvidím. Nechoď pryč. Prosím. Neboj, nepotrvá to věčně. To ti slibuji. Věř mi. Prosím. No tak. Už musím jít. Musím jít. Nechoď pryč. Prosím. Dobře, takže ujednáme. Jistě, spolehněte se. Samozřejmě, budu vás informovat. Děkuju, hned tam budu. Prosím. Promiňte, pane, to je vaše dcera? Ne. Pane, je to vaše dcera? Nebo jste si ji koupil na jednu noc nebo na hodinu? Pane, jste Američan?
Dovolíte, pane, jste americký občan? Pane, uvědomujete si, že máte... Oskenujeme to a pak to zveřejníme na internetu mezi hledanými. To je odvážný. To ani ne. Spíš bolestivý a děsivý. Mohl by to být váš zubař, soused, účetní. Nebo třeba někdo z vlastní rodiny. V tom hnusným kšeftu se točí spousta peněz. Ale už jsme našli 11 dětí a jeden muž je v basi. No, musím si ještě dneska najít nějaký levnější hotel. Už budu muset jít. Ale kdybyste tu chtěla zůstat, budete u nás vítaná. Udělala byste nám všem radost. Díky. Víte, můj manžel už odletěl domů a já tady zůstala. Já prostě jen nemůžu, já... Já vím. Díky. Takže dámy, jsme z úřadu pro imigraci a celní správu. Všechny vás vezmeme do ochranné vazby. Znamená to, že už vám nic nehrozí. Všechny vás vezmeme na bezpečné místo. Ano, musíme vám nasadit želízka, ale jen nakrátko. Čím dřív odejdeme, tím dřív jste v bezpečí. Jdeme, davaj, davaj! Musím s vámi mluvit, je to nutný. Teď? Ne, radši o samotě. Dobře, pojedete se mnou. Želízka! Queen se v prdeli. Majel. Neměl si jí věřit. Kdyby dělal účetnictví, tak bych ji nepotřeboval. Tam mluvit nebude. Víc moc dobře... Zadil bys na to hlavu. Volej Prahu. A dej mi tu její holku. Ano, pane, už to bude. Za chvíli tam jsme. Moje dcera. Oni vědí, kde bydlí. Vaše dcera? Cože? Kdo co má vědět? Oni pořád sledují. Když mi povíte, co jsou za čas... Nechápete to. Na to není čas. On na ní poslal svoje lidi. Ale my tomu zabráníme. A jak to chcete asi udělat? Jsou v Praze. Stačí mu jenom zvednout telefon a... Tak jak vám můžu pomoct? Já ji musím varovat. Prosím. Haló? Teď hned? Dobře. Dobře, hned je vzbudím. Ivanko, pojď za to. Pojď. Neboj se, srdíčko. Pojď.
bude dobrý srdíčko. Do prdele. Tak pojďte, prosím vás. Nasedněte si. Že nevíš, kdo volal, miláčku. Co? Maminka. Maminka? Maminka, ano. Maminka. Neboj se. Je to dobrý. No to nic. Bývaly samozřejmě doby, kdy bylo nošení klobouků a pokrývek hlav mnohem rozšířenější než dnes. A bývalo dokonce společensky nevhodné, aby žena vycházela na ulici prostovlasá. Ne! Ne! Máš tady kámošku. Jsme na jedné lodi. Tak začni mluvit. Dej mi prosím tě pokoj. Díky. A je to. Česká policie ji odvezla do bezpečí. Co je? Nemůžu nic říct. On má moc dlouhý prsty. Já vážně, vážně nemůžu. Heleno, vždyť jsme se spolu dohodli. Nejde to, vy ty lidi neznáte. Tohle říkáte pořád, ale asi tu je ještě něco dalšího. Jenže já se hlavně musím starat o dceru. Co pak to neděláme my? Já jsem splnila všechno, co jste chtěla. Teď jste na řadě vy. A zakroutím ty tvým malý holce krkem. Nemůžu. Ještě ne. Ne, dokud tu nebude Ivanka. Tady? Jo, tady. Tady se mnou. A pak budu svědčit. No, když sem chcete vozit lidi z poloviny zeměkoule, uděláme to. Ale musíme vědět, co nám ta žena může říct, co nám může dát. V téhle chvíli nemáme v rukou téměř nic. Zatím máme ve vazbě jenom pár šlapek. Nic víc. Jestli nepromluví, nemáme jediné vodítko. Pokud byste ovšem nenašla někoho, kdo by potvrdil, že se s nimi obchodovalo. Zatím je to na nejvýš jehla v kupce sena. Rozumíte? Ano, pane. Takže co teď mám udělat? Dělejte, co se od vás čeká. A říkejte jí to, co chce slyšet. To jako, že bych jí měla lhát? Chcete ty chlapy dostat? Míhen. Ne, je tady se mnou. Dobře, pošlete ho nahoru. Máte návštěvu. Měla problémy s klientem? Přistihla jste jí při aktu? Našla jste u ní peníze? Něco, co by ospravedlnilo tu vazbu? Máte něco jiného než to, že u sebe neměla žádný doklad? Jak vidíte, nemáte nic. Posuďte sama. Samozřejmě, pane, ale ona teď spadá do federálního vyšetřování. Ale neříkejte. Z jakých důvodů? Máte aspoň něco, myslím něco na papíru, co by tu vazbu legalizovalo. Ale no tak. Tohle si odpusťte, protože podle mého nezaujatého názoru se nemáte o co opřít. Žádám vás, abyste tu ženu ihned propustili. Vážně? A vy od ní snad něco máte, protože o tom, že byste jí měl zastupovat, mi vůbec nic neříkala. Nebo se mám domnívat, pane doktore, že na jejím propuštění má zájem někdo jiný? Prosím vás. Dobře. Já jsem známý především tím, že se ujímám takových případů, kdy úřady zneužívají hlouposti obětí. To je moc zajímavé, co říkáte, ale souhlasím, je to oběť. Jenže ta oběť určitě není hloupá a zřejmě ani ten, kdo vás za tohle všechno platí. Dobře. Tak co bude teď, agentko? Děkuji, tohle jí vrátím. Takže víte co, až se sem vrátíte s jejím písemným splnomocněním k zastupování, promluvíme si. Sakra. Haló? Ještě ne, ale budu tam za pár minut. Jsem blízko. Ještě pár dní.
No jasně, spolehám na tebe. Jo, já jí dostanu, věř mi, nedělej si starosti. Au! To strašně bolí. Jistě. Jestli ta holka nebude do zítřka venku, nezapomeň, že si tě najde. Ale potom tě to bude bolet mnohem víc. Mnohem víc. Rozumíš? Vrátím se do Vídně kvůli té zásilce. A ještě něco. Co je? Právě volali z Prahy. Holku má policie. Mrcha. Takže se s nima dohodl. Musíme se o ní postarat. To nebude snadný, to je mi mluvíme fuk. Tady. Ať jsou to třeba Poldové, co na tom? Něco zkus. Dobře. To je on, vidíte. Heleno, musím znát jeho jméno. A co moje dcera? O tu už se postaráme, to vám slibuju. Jsem její matka, nikdo se neumí, nikdo se o ní nepostará. Prosím? O svoji dceru se můžu postarat jenom já. Dobře, půjdeme. Děláte. Prosím, jděte. Jste volná. Šéf vám sehnal platné vízum a já už ani nemám důvod vás držet dál ve vazbě. Můžete jít, jestli myslíte, že je to pro vaši rodinu lepší. Je to na vás. Vaše volba. Ne, to... Ale co bude s mojí holčičkou? Do 48 hodin může odletět. Poslyšte, kdybych začala mluvit dřív, než tu bude moje Ivanka. Chápete vůbec, že bych vám dala do rukou život malého dítěte? Ano. Heleno, cokoliv byste mi řekla, samozřejmě kromě jeho jména, bude do Ivančina příletu mimo záznam. Já vám to slibuju. Tak jsem tu, Viktore. To dá rozum, že my staří zpravodajci musíme jeden druhému pomáhat. Mám se někde poptat? Jo. Kdo zatím stojí? Mám na mysli jedno jediný konkrétní jméno. Jaký? Sergej Karpovič. Ten tady prej scháněl na práci nějaký Rusky. Mladý, pěkný holky. Asi si to tu chtěl užít. Cestoval a... Jo. Dělá to šikovně. Nová škola, znáš to. Mladej, vzdělanej, chytrej. A nedělá chyby. A taky je krutej. Jestli ti to fakt nevadí, tak tě do toho zapojím. Fajn. Dám ti nejlepší reference. Tak to bych byl rád. Taganov, jo? Jo. Viktor Taganov. Pojď dál.
No, nejsi na tuhle práci nějak moc měkej, Viktor. Tak poslouchej, kdybych byl nějaká měkota, tak jsem tu válku nepřežil. Nejsme ve válce. Tady se nezabijí. Jenom je pomocí bolesti učíme poslouchat. Jasně. Nic mi nebude vadit. Jen musím vědět, kdy přestat. Správně? Dárek od Čečenců. Afganistán. Slušná jizva. Zůstaneš nějakou dobu ve Vídni? Jen pokud mám šanci dostat ten job. Na svidáně. Viktore, jestli tě bude potřeba, budeš muset hned letět. A kam? Do Mexiko. Se. V pohodě. Kdybych neměla svou holčičku, tak bych musela... Pojďte radši kousek dál. Myslíte, že vám řeknu pravdu? Co pak to nechápete? Takový ponížení nemůžu si odpustit ani sama sobě. Heleno, žádný soucit nepotřebuju. Bože můj, já jsem byla tak strašně pitoma. Vůbec jsem netušila, o co jde. To jste přece ani nemohla. Ale jo, mohla. Vždyť mám dítě. Naďa, ta by to nikdy nepochopila. A kdo je Naďa? Jedna holka. Kamarádka. Dobrá kamarádka. Stačí mi jenom slyšet Sergejův hlas a už se mi chce zvracet. A pak jsme najednou spolu sami v místnosti. Mluvíme a přesto všechno, přesto peklo, do kterého mě zatáhl, jsem schopná ve vteřině zapomenout, co je zač. Ano, i ďábel může být pohledný. A právě tahle věc mě ponižuje víc než všechno ostatní. Já vím. Co vy víte? Řekli vám, že jsem z Ruska? Rok co rok tam míváme velké rodinné setkání. Jednou to mi bylo 12. Všichni doma popíjeli, bavili se a můj milý strýček Saša mi přišel dát dobrou noc. A potom mě brutálně znásilnil. Když jsem mu říkala, že to moc bolí, řekl: dobře, to je to, co jsem chtěl. A já jsem jen v myšlenkách křičela: tati, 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 pomoz mi, tati, pomoz mi, pomoz mi, pomoz mi, pomoz mi. Samozřejmě tam nepřišel. A když bylo po všem, šla jsem mu to říct, ale on mi to nevěřil.
A jen mi řekl, že jsem hnusná coura. Za rok se to opakovalo znovu. Ani nevím, proč vám to říkám, nikdy o tom nemluvím. Neví to dokonce ani můj bratr. A já vím, že se to nedá srovnávat. To myslíte s tím věčným znásilňováním, bytím, ležením, pliváním, močením, kálením, den co den? Promiňte. Já bych řekla, že to je asi totéž. Myslíte, že člověk, který ztratil každý kousíček své lidskosti, že ji může znovu najít? Ano, určitě. Ale tohle je jenom na vás. Toho vás žádný člověk nezbaví. Ani jeden jediný, ani celý zástup. Ten chlap je naprosto čistý. Dokonce má doktorát z Moskevské univerzity, z elektroniky. Řádně platí daně. I jeho firmy jsou na první pohled v pořádku. Jo, ale je to jen zástěrka. Možná, ale hezky mu to sype. Jak ta modelingová agentura, tak ta internetová seznamka. Nevíc než obchod s lidmi, věř mi. Podle výpovědi Heleny kasíruje $250,000 měsíčně. Není to slušný příjem, pane? Jo, jistě, to se musí nechat. Ano, dělá to opravdu chytře. Ty svoje bordely má zřejmě po celé Americe a po celém světě. Je to hodně velká ryba. Ale já vím, že má nějakou slabinu a tu musíme najít. Jo. Pane, promiňte, ale opravdu bych ty letenky potřebovala potvrdit. Stalo se. Naďa mi to kouření taky každou chvíli vyčítala. Našla byste ten dům, co myslíte? Prosím, dělám si o ní starosti. Bez adresy je to bohužel dost velký problém. Ach, bože můj. Je mi líto, že vám nemůžu říct víc, ale byla jsem venku jen jednou, vážně. Dívala jste se někdy z okna ven? Nebo jste někdy něco slyšela z ulice? Je to hodně tichý místo. Ne. A přes den je tam slabý provoz. Viděla jsem autobus. Vážně? Jednou nebo dvakrát. Popište ho. Řekla bych, že byl žlutý. Školní autobus. Tak tam asi někde bude škola. A možná i park. Nic moc, ale aspoň něco. A pak... Tam jel vlak nebo co? Projížděl tudy každých 30 nebo možná 40 minut. Výborně. Zkuste ještě vzpomínat. Dost. Dneska je před vámi velký den, víte to? Ano, už se jí nemůžu dočkat. Ráno vás odvezeme do jednoho bezpečného domu. Stejně to musíme udělat, protože už jde o federální vyšetřování. Věřím, že se vám tam bude líbit. A myslím si, že vám oběma tam bude moc hezky. Díky. Chtějí někam schovat. Kdy a kam? Vědou v jednu z ICE. Kam, to už si zjistí sám. Jo a... Už po mně nic takového nechtějí. Je s tebou sranda.
Myslím, že se vám to tam bude líbit, je to útulný. A teď bych si vás ještě chtěla přeskoušet z pravidel, Heleno. Nikdy nesmím chodit ven bez doprovodu. Nesmím brát telefon. Správně? Tohle je jídelna. Nanosili jsme vám sem taky trochu jídla. Teď vás slyším líp. Ano. Ano, pane, ne, je to fajn, moc se jí tady líbí. Ano, úžasný. Asi ano. Ano, pane, snad to bude dobrý, samozřejmě. To je ten... Ano, pane, všechno je moc pěkný. Ten billboard! Heleno, Heleno, ne, ne! Kate tam, tam je! Ne, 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 Heleno! Na českém znění spolupracovali Jitka Moučková, Martin Stránský, Zdeněk Mariška, Petr Gelnar, Milan Slepička, Tomáš Juřička, Ludvík Král, Marek Libert, Marcela Kyselová, Regina Řandová, Helena Němcová, Radovan Vaculík, Jana Páleníčková, Marek Páleníček, Jiří Akrman, Luděk Polivka, Radka Přibyslavská a Helena Dittertová. Pro Hallmark české znění vyrobilo studio Impala.